Děkuji za slovo. Moje jméno je Michal Jiníček a pracuji jako hydrolog na Katedře Fyzické geografie a geokologie Přidovědské univerzity, Přírodové fakulty Univerzity Karlovy. A rád bych vám také bych vás seznámil s dílčími výsledky projektu Perun, čímž děkuji své předřetníci, za představení projektu jako celku. A já se zaměřím jenom na jednu část, část, která se týká spíše hydrologických dopadů. V rámci Perunu to je především vlastně nějaký hlavní cíl šestka, kolegyně tady mluvila o dvojce o těch klimatických scénářích. A v rámci ještě tohohle dílčího cíle těch hydrologických dopadů se zaměřím na jednu menší část a to jsou horské oblasti a především tedy sněhovou pokrývku a jakým způsobem vlastně ta sněhová pokrývka může ovlivňovat odtok. Obecně se možná si dovolím maličké jakoby odbočení, proč vlastně hory jsou pro nás tak zajímavé. A tady se omlouvám za tu fotografii, která zjevně nepochází z našeho území. Nicméně podle mého názoru jako pěkně prezentuje vlastně, proč ty hory jsou uh, důležité a proč se jimi vlastně zabýváme. Ony představují jakousi zásobárnou vody, v angličtině se často říká water towers, která vlastně... Uh, je potom následně vlastně transportována i do těch nižších oblastí. A ty nižší oblasti potom vlastně získávají vodu i v době, v období, kdy třeba už tam ta voda tolik není a ty hory tam vlastně dokážou přinést. A dokážou ji tam přinést nejen z důvodu, že obecně mají hory vyšší srážky a nižší výpar, to znamená vlastně představují nadbytek té vody v hydrologické bilanci, ale také proto, že část té vody je po určitou dobu ukládána Ať už ve sněhové pokrývce, v případě Belehor, potom v té, v té ledovcové. A tím pádem vlastně výrazným způsobem modifikují odtok, to vlastně načasování, kdy dochází, kdy dochází k tomu otoku. Takže vlastně srážky, které padají ve formě sněhu, třeba v zimním období, tak jsou ukládány v té sněhové pokrývce, neúčastní se to otoku i hned, ale vlastně až s nějakým spožděním na jaře během jarního tání nebo třeba v létě, v případě pak ledovců, jsou to právě ty letoletní období. Takže ta voda se vlastně dostává do těch oblastí níže potoků mnohem později, což samozřejmě výrazným způsobem ovlivňuje řadu vlastně věcí přírodních procesů i v těch nížinách. U pokrývky je pak specificky pro tu hydrologickou odezvu důležité, jak ta voda, sněhová jak ta voda ze sněhové pokrývky je vlastně distribuována do jednotlivých částí, do jednotlivých komponent, především jaká část se dostává do půdy a jaká část se ještě dále potom z půdy dostává do nějakých podzemních zdrojů, do hlubších horizontů. A nás vlastně v tom našem výzkumu, nejenom v Perunu, ale i v rámci jiných projektů, které třeba máme u nás na fakultě, tak zajímá vlastně ta distribuce vody ze sněhu do těles těch dvou horizontů, do těles těch dvou částí. Protože každá zase z nich reaguje, reaguje v jiný čas, třeba a jiným způsobem. A ta půdní voda je vlastně rychlejší trošku, takže zase přispívá trochu rychleji do toho toku. A máme-li třeba nějaký rok, který je, který je, řekněme, srážkově bohatší, tak ta Voda vlastně z toho, i toho tajícího sněhu přispívá více rychleji do toho, do toho systému. Zatímco třeba ta podzemní voda zase naopak tam ten oběh je výrazně pomalejší a je rozloženější mnohem více v čase, a vlastně ta voda zase z toho tajícího sněhu má i tu schopnost vlastně doplňovat zásoby podzemní vody. A ta podzemní voda je pak samozřejmě důležitá i v tom letním období, v průběhu třeba v době nějakých suchých, suchých period. Takže nás hodně zajímá právě ta distribuce, nejenom z pohledu toho, jak vlastně ten proces vypadá, ale i z pohledu toho, co se v něm děje za změny a jaké změny třeba nás můžou čekat do budoucna právě s ohledem na změny klimatu. Když bych to shrnul, tak ta důležitost sněhu pro otok, už jak jsem maličko zmínil, tak vlastně sníh zásadně ovlivňuje zásoby vody v povodí a to, kdy ta voda z toho povodí otéká. Takže pokud si vezmeme naše horské řeky, tak maximum, maximální odtok vlastně z těchto oblastí je podle nadmorské výšky v březnu, v dubnu nebo v květnu. Pokud bychom se podívali ještě do vyšších nadmorských výšek, než jsou na naše území do alpských oblastí, tak tam je to ještě později v červnu, červenci. Zase záleží na nadmorské výšce množství sněhu a samozřejmě přítomnosti ledovců. A zároveň víme, že dochází a podle všech scénářů bude docházet k poklesu sněhové pokrývky právě vlivem změn klimatu. A také vlastně je tady řada některých jako efektů, které jsou, které je zase zajímavý zkoumat. Ve chvíli, kdy vlastně máme, nižší, nebo máme vlastně méně sněhu v tom systému, třeba do budoucna, který zároveň otává dříve vlivem vyšší teploty vzduchu, tak se taky platí, že vlastně vyšší podíl se té vody, té tavné vody se vypaří, protože máme tepleji. A tím pádem zase se nedostává už do toho systému, do té půdní a podzemní vody. Taktéž to vlastně s tím souvisí, tedy i ty vlastně zásoby podzemní vody můžou být tímto způsobem nějakým způsobem ovlivněny a zase ta dotace může být třeba nižší anebo nějakým způsobem pozměněná nebo časově, časově vlastně tam dojde k nějakým změnám. No a v neposlední řadě, a to je věc, ale které zase my se nevěnujeme, to tání sněhu je také efektivní pro doplňování zásob podzemní vody z toho důvodu, že vlastně k němu dochází v době vegetačního klidu. Takže vlastně ta voda není spotřebovaná vegetací, což je zase další efekt, který se zase nějakým způsobem může změnit, pokud se nám vlastně posouvá i ta vegetační sezóna. Obecně vlastně platí, že, že vlastně v horských oblastech tak významný podíl té vody, které otéká v nějaké konkrétní sezóně, například v létě, pochází ze schráže, které spadnou v tom opačné půlroce, třeba v zimě což vlastně značí na poměrně jako dlouhý oběh té vody v tom systému. A vlastně nás tedy velmi třeba, i když se zabýváme suchem v létě, tak nás i velmi zajímá vlastně, co se děje v zimě, protože ty srážky nebo ta voda, která otéká v létě, je do velké nebo do nějaké míry vlastně i ta voda, která, která spadla ve formě srážek v tom opačném půlroce. Teď vlastně se trošku dostanu k prezentaci několika výsledků na toto téma. My se zabýváme vlastně dopady na v uzavřených povodích, takže pro ty naše studie jsme si vybrali různá povodí ze sítě ČHMU, které teda spadí do horských oblastí, je to asi 60 povodí, na kterých jsme vlastně provádíme nějaké naše analýzy změny sněhové pokrývky, ať už ty minulé nebo budoucí a jejich změny na odtok. Jak vlastně zjišťujeme ty dopady, ty hydrologické dopady změn klimatu na sníh a otok? Standardně vlastně my máme k dispozici data pozorování třeba ze sítě Českého hydrometeorologického ústavu a snažíme se vlastně pro každé to povodí nastavit nějaký hydrologický model, který, nám, který se snažíme na těch datech vlastně natrénovat a snažit se a zjistit teda, jestli, to, jestli ten náš model vlastně funguje pro to povodí dobře třeba zpětně, když se podíváme na poslední 30-40 let. Pokud tomu tak je, tak můžeme vlastně implementovat do toho modelu nějaké klimatické scénáře, o kterých třeba tady hovořila kolegyně, a podívat se na to, jak vlastně ty klimatické scénáře, tedy ať už nárůst teploty vzduchu nebo změna srážek, ovlivní ten celý systém, ten celý, ten celý oběh vody a vlastně distribuci vody v těch jednotlivých komponentách, o kterých jsem mluvil. Takže půdní voda, výpar, podzemní voda, sníh a tak dále. My tady nepracujeme většinou s pouze jedním scénářem, ale vlastně s celou škálou scénářů různých kombinací výstupů z globálních a regionálních klimatických modelů, které jsou právě k dispozici i v rámci IPCC. A účelem je samozřejmě postihnout celou tu škálu těch možných projekcí, které, klimatických projekcí, které existují. A protože víme, že samozřejmě různé scénáře dávají nejenom různé, různé výstupy z hlediska teploty vzduchu, ale také z hlediska srážek. Takže třeba pro území střední Evropy, tak vlastně tam není, ty modely se vlastně v podstatě neschodnou na tom, jestli srážky u nás budou narůstat nebo, nebo poklesávat, případně v, jakém, v, jakém, v jaké části roku to bude jak. No a následně my, když potom teda máme vlastně ty scénáře, podíváme se, jak, jak to vlastně v tom povodí vypadá z hlediska, z hlediska těch hydrologických dopadů, tak můžeme vlastně analyzovat některé ty aspekty, vlastně další analýzu, jako je třeba ta sněhová pokrývka. My jsme si pro naše analýzy zvolili hydrologický model HBV, což je model, který je vyvíjený 50 let na výzkumné bázi, řekněme, takže je velmi dobře dostupný, můžeme vlastně zasahovat do jeho struktury, do kódu nějakým způsobem. A on reprezentuje to povodí vlastně jako soustavu nějakých dílčích částí, nějakých komponent, konkrétně třeba právě nějakou sněhovou sněhovou komponentu, komponentu půdní vody, komponentu podzemní vody a vlastně na základě nějakých parametrů, které které my se snažíme natrénovat na pozorovaných datech, vlastně, tak nám umožňuje vlastně simulaci průtoku a zároveň distribuci vody uvnitř toho povodí. My jsme dělali nebo jsme zkoušeli vlastně na tom vzorku těch povodí, které máme, těch 60 povodí, se podívat, jak to vypadá se změnami sněhové pokrývky v těch uplynulých desetiletích, především z trendy. První, na co jsme se podívali, je vůbec změna skupenství srážek. My ho často vyjadřujeme v hydrologii jako podíl sněhových srážek na celkových srážkách. V těch horských oblastech standardně spadne někde mezi třeba 30 až možná 45 srážek je ve formě sněžení. A vlastně vidíme na těch datech, že vlastně ta forma, ta, ta fáze se výrazným způsobem mění v různých měsících a v různých výškách, v namorských výškách je toho, je to trošku jinak. Takže my bychom třeba viděli tady na tom grafu prvním, máme na ose X měsíce v tom zimním půlroce, na ose Y nadmorskou výšku a ta barva nám vlastně vyjadřuje v tomto případě pokles pokles toho podílu sněhových srážek na celkových srážkách, který pozorujeme v především v měsíci lednu a pak v těch jarních měsících. Ty ostatní místa jsou nevybarvené, tam vlastně ty trendy v současnosti nevidíme nebo na základě těch dat je nedokážeme detekovat jako statisticky významné. Ta změna tady je poměrně důležitá, logická, i v tom, že vlastně ty naše horské oblasti představují jakýsi přechod mezi, nebo my označíme jako rainstone transition zone, to znamená malá změna teploty vzduchu, teploty vzduchu představuje velkou změnu, relativně velkou změnu v těch skupenství srážek. Následně se nám to projevuje i poklesem maximálních hodnot vodní hodnoty sněhu v těch jarních měsících. My nevidíme zatím na, na těch datech vlastně, že by se nějakým způsobem měnila, měnil třeba nástup sněhové pokrývky na podzim, ale to, co se děje, je rozhodně ten posun toho tání, který je čím dál tím, čím dál tím vlastně dříve v tom, v tom, roce. Takže i ta doba, sněhová, doba sněhové pokrývky se zkracuje a zkracuje se na té jarní části, to znamená, ten sníh otává dříve. To se týká budoucích změn, tak tam uh, vidíme, pokud se podíváme jenom na ty horizontální sloupečky, ty nám ukazují změnu, procentuální změnu, uh, vůči tady té ohorní ose X, procentuální změnu uh, vodní hodnoty sněhu, to znamená množství sněhu ve sněhové nebo sněhový zásob, uh, do konce tohoto století, kde vlastně vidíme pro různé nadmorské výšky různou změnu, nicméně je to někde, pohybujeme se někde v řádu 30 až 70 i podle vlastně typu toho scénáře. Totež bychom viděli to tež bychom viděli i v době trvání té sněhové pokrývky, kde zase do konce roku 2100 můžeme, můžeme, předpokládat vlastně zkrácení té doby trvání o nějakých 40-50 dní oproti, tomu oproti současnosti. To se projevuje i v otoku a projevuje se to vlastně především posunem těch, těch hlavních otokových období. Pokud se podíváme třeba tady na dvě, na dvě příklady Vidra na Šumavě, kde vlastně tou čárkovnou čarou je ten současný režim, to znamená typicky nejvyšší otoky během dubna a května, a tou modrou čarou, ta nám představuje, ta nám představuje vlastně medián nebo nějaký průměr těch, těch, simulací v době, vlastně při zohlednění různých scénářů změn klimatu. Takže tam vidíme vlastně pokles, pokles toho, toho, maxima, kdy ta voda otéká a zároveň posun vlastně do toho, do toho dřívějšího jara nebo do pozdější zimy. A nás také, co vidíme, je vlastně nárůst zimního odtoku, to znamená, častěji dochází k tomu, že ta voda vypadá ve formě deště než ve formě sněhu, co způsobuje vlastně dílčítání a navýšení toho otoku během zimy. My jsme se dívali i na extrémní události, konkrétně třeba zajímavé do nás tzv. rain snow event, což jsou vlastně události deště, které padají na sněhovou pokrývku. To jsou z hydrologického pohledu velmi dynamické a zajímavé události, protože vlastně mohou generovat odtok, který je mnohem vyšší, než jsou ty příčinné srážky, protože vlastně dochází ještě k dalšímu tání sněhu. A uh, jsou uh, my vlastně, že jedna z těch jako velkých povodňových událostí, která postihla vlastně většinu Česka, tak byla v roce 2006 na přelomu března a dubna. To byla vlastně, to byly ty stoletý povodně. A my tady vlastně vidíme i, ten, i tu změnu těchto událostí podle nadmorské výšky, kdy vlastně to, kdy k ním dochází, tak častěji k ním dochází vlastně někde v těch jarních měsících, tím, jak se vlastně otepluje a zároveň dochází k poklesu někde v dubnu nebo květnu, protože vlastně toho sněhu zase už je na druhou stranu je méně, takže už se pak jako nehovoří o nějaké události vypadávání deště na sníh. Stejným způsobem se mění i otoková odezva a ta se, změní, ta se, zase mění tak, že v březnu vlastně objem vody, které touto, touto formou otéká, je vlastně v tom březnu více a naopak zase pokle, vidíme pokles v tom dubnu. Takže se mění vlastně i extremita, extremita toho odtoku třeba s ohledem právě na povodně, na zimní povodně. Tady tento slide jsem měl trošku nadrámec, kdybych náhodou měl čas, který momentálně nemám. A, a takže tím pádem přejdu rovnou a, přejdu k, k nějakému schrnutí. Obecně teda se nám ukazuje, že v horských oblastech dochází a bude docházet k poklesu sněhových zásob a k dřívějšímu tání sněhu. Vidíme to už na těch datech současných, byť je tam je to ještě regionálně odlišné, ale především to vidíme vlastně do budoucna. O hydrologicky se to projevuje tím, že se vlastně zvyšuje, nebo se to období, kdy dochází k tomu maximálnímu toku, tak se posouvá vlastně trošičku blíže do pozdější fází té zimy, z jara vlastně, nebo do dřívějšího jara a také vlastně vidíme i zvýšení toho zimního odtoku. Já jsem tady přeskočil slide, který se týkal trošičku zase extrémů sucha. My se hodně zabýváme i tím, vlastně do jaké míry ten, sníh a ten chybějící sníh může vlastně ovlivnit sucho v létě. Takže je to vlastně ten efekt doplňování zásob podzemních vod. A tady i v těch našich horských oblastech, byť je to různé podle nadmorské výšky, vidíme, že ten efekt existuje. Že zkrátka roky, které třeba jsou sněhově bohatší, tak se potom můžou pozitivněji projevit tím, že třeba sucho, které potom nastane v létě, které primárně samozřejmě způsobeno nějakou vyšší, vyšším výparem a nižšími srážkami v létě, tak může vlastně ty nízké průtoky být o něco vyšší díky tomu, že předtím Vlastně bylo třeba více sněhu. A tenhle ten efekt se nám samozřejmě výrazně potom mění i do budoucna, kdy to, když ty sněhové pokryvky je míní, tak vlastně i díky tomu chybějícímu sněhu toho, to, to sucho může být ještě extrémnější. Byť tady bych zdůraznil, že vlastně ten hlavní efekt je ten vyšší výpar v létě a ty chybějící srážky, ten sníh tam hraje samozřejmě nějakou podružnější roli. A poslední teda bod, který tady mám, my jsme se koukali na různé scénáře vývoje změn klimatu podle i těch různých vlastně SSP a tam samozřejmě je evidentní, že řekněme ty optimističtější scénáře, tak vedou také k menším hydrologickým dopadům v tomhle směru. Ty pesimističtější, nebo chceme měli možná ty spíš ty realistické, jak tady padlo, tak, tak ty samozřejmě ten, ten, ten ten dopad mají jako mnohem větší. Ale pořád je to samozřejmě lepší, než, než vlastně zůstat na nějakém scénáři typu business as usual. Takže děkuji za pozornost. My děkujeme za zajímavou přednášku a je tady pár dotazů evidentně od ližařů. Zabýváte se prosím v rámci projektu i vlivy a dopady umělého zasněžování, protože v těch menších povodích na horách to může hrát asi významnou roli, že jo? Hraje to roli, my se tím specificky nezabýváme, byť je to téma, který tím, že i rezonuje ve společnosti, tak mě třeba osobně zajímá poměrně dost, nejenom protože jsem lyžař, ale takže samozřejmě tady ten vliv je velký, že jako z těch debat, který, který máme, tak, tak, je především je to o tom, co se týká teda těch hydrologických dopadů, abych teda neodbíhal úplně do nějakých jakoby zase témat třeba ekologických, biologických a tak dále, kde tedy ty dopady jsou samozřejmě také. Tak u té hydrologie jde hlavně o to, vlastně odkud se potom vlastně voda k tomu umělému zasněžování bere. Ve chvíli, kdy se bere třeba z povrchových toků, tak to může být větší problém, protože vlastně povrchových tocích v zimě ta voda vlastně obecně na horách chybí. Je tam nějaké minimální množství a pochopitelně, kterékoliv množství odebereme na drámec toho, co je, tak může zase ovlivnit tu ekologii toho toku. A e, takže to je jakoby jeden ten dopad. Ty dopady, co se týkají, že vlastně změníme třeba rozdělení té vody, e, vezmeme ji použijeme někde jinde, tak tam spíše se jedná o nějaké lokální dopady, než nějaké, řekněme, větší regionální dopady, ale e, specificky se nezabýváme, ale samozřejmě ty dopady jsou. Dobře, děkuji. Já jenom dám k dobrému tady k té otázce, že vlastně, jak říkala tady kolegyně Bísková, že jsme byli včera na vyhlašování centačru, tak jeden z těch čtyř projektů, který byly včera oceněny, byl jiný projekt technologické agentury, který se zaměřoval přímo na dopady umělého zasněžování Masarykovy univerzity, teda, který dělali výzkumy v Krkonoších a vlastně potvrzují přesně to, co tady pan kolega říkal. Děkuji. Uh, investoval byste do Skyparku? Já, já, se budu držet svého kopita a budu spíše zkoumat ty procesy, které jsou, takže za mě ne. Na druhou stranu samozřejmě zase si nemyslím, že to je úplně biznis, který by nešel nějakým způsobem dál udržovat. Uh, pochopitelně se mluví z toho, v tomhle ohledu o tom, že skyreály, které jsou třeba položené nízko, tak uh, asi, uh, a to se ta debata je především teda v alpských oblastech, tak asi nemůžou být úplně udržitelná do budoucna, uh, A a, e, ty, které jsou výš, tak ty samozřejmě mají větší šanci na přežití, ale pochopitelně to bude znamenat asi i jejich nějakých, jako nějakou modifikaci, e, vlastně další přibývání umělého zasněžování a případně třeba přetvoření těch arálů tak aby nebyly třeba závislé pouze jenom na tom lyžování, ale samozřejmě na dalších aktivitách. Jasně, golfové hřiště. <laughs> Máme teplý podzim, dá se vědecky odhadnout, jak to bude leto se sněhem? Jenom taková rychlá odpověď, poprosím. Ne. Děkuji.